Dobrý den, dneska si budeme povídat o síle magnetu. Magnety na sebe silově působí. Jak jsme říkali, shodné póly se odpuzují, opačné póly se přitahují. Síla mezi dvěma magnety závisí nepřímo úměrně na vzdálenosti mezi nimi. Magnetické pole má své charakteristické veličiny. Jednou z nich je délka siločáry, označený L. A měříme ji v metrech. Další charakteristickou veličinou je magnetomotorické napětí. Začínáme ho F s indexem M. A měříme ho v ampéry. Z magnetomotorického napětí a délky siločáry lze vypočítat intenzitu magnetického pole. To značíme písmenem A. A vypočítáme ji jako magnetomotorické napětí ku délce siločáry. Z toho důvodu ji měříme v amperech na metr. V minulé lekci jsme si vysvětlili, že látky dělíme podle vlivu na magnetické pole na látky ferromagnetické a nemagnetické. Tuto vlastnost vyjadřuje veličina permeabilita, kterou označujeme malým řeckým písmenem mi. Z intenzity magnetického pole a permeability lze vypočítat magnetickou indukci. Tu označujeme písmenem B. A měříme ji v teslách. Magnetickou indukci vypočítáme jako mi krát H. Sílu magnetu, kterou označujeme F, tak jak jsme zvykli z fyziky, vypočítáme jako žádná celá 4 krát B na druhou, tedy magnetickou indukci, krát S krát 10 na 6 S. Je průřez magnetu. No a jako plochu jej měříme v metrech čtverečních. Z těchto vzorců vyplývá, že síla magnetu závisí
nepřímo úměrně na vzdálenosti od něj a přímo úměrně na ploše magnetu. Magnet má poměrně značnou sílu. Síla magnetu je přímo úměrná jeho ploše. Odpuzováním shodných pólů využíváme pro magnetickou pružinu.